vítám vás u nového videa, je to tady. Vyšla nová scéna z filmu Awakening. Probuzení. Kdy film vyjde? Francie 5. července 2023 ve francouzském dabingu, Německo 6. července 2023 v německém dabingu, Rakousko 6. července v německém dabingu, Švýcarsko 5. července 2023 v německém dabingu a Španělsko 5. července 2023 ve španělském dabingu. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.